Každé kolo s nastavením jiného pro hráče. Přesně takhle si dneska zahrajeme matchmaking, porovnáme si rozdíly v jednotlivých nastaveních a jestli vám změna nastavení může pomoct k tomu, abyste hráli líp. Za 100 000 odběratelů otevřu Cobblestone package za 20 000 korun, tak nezapomeň nahodit odběr a jdeme na to. Začneme prvním konfigem, já ani nechci vědět, jak bude vypadat, ale hodím si ho tady. Exec a hodíme si Frozena, začneme jednoduše. Ani nevím, čím mluví. Nejsem schopný je pozdravit ani. Jdeme zničit, to je hlavní. Pokud dáme hlavy, tak je to v pohodě. Jeden na sajtu, jeden napravo. No, tak co si budem, první kolo s Frozenovým konfigem jsem si teda nic moc nezahrál, žádná sláva. Přátelé, vítejte, tohle kolo číslo 2 a máme nastavený konfig profesionálního hráče Robs, který reprezentuje FaZe Clan a v roce 2022 se odnesl taktéž výhru na Majoru. Není to úplně ideální kolo, takže já to asi forsnu, protože nebudu týmový hráč, takže koupím si aspoň Deagla a hned slyšíte, jak je to strašně potichu. Slyšíte ten obrovský rozdíl v tom, jak Robs má tu hru potichu? Vy možná ani neslyšíte už teď, actually. Takže to je naprosto šílený. Oproti Frozenovi, který byl extrémně nahlas. Senzitivita je docela dost podobná té mojí, nebo aspoň oproti Frozenovi je to dost nižší. Že mi to připadá dobrý, jo, tohle to je one way smoke, co si tady hodili v konektoru. Crosshair mi připadá příjemnější, senzitivita, i view model mi připadá příjemnější. Obecně musím říct, že zatím Robsovo nastavení se mi líbí mnohem víc než Frozenovo. Akorát mi to automaticky mňutlo tým, to jsem si tak všiml, takže jsem si ho musel teďka odmutnout. A netgraf, takže ta tabulka ukazující čísla se nám tady zvětšila a je docela velká. Páni, ani tentokrát jsem nedal kill, bohužel ani Frozen, ani Robs mě tady nezachránili a jedna věc si pronašel spoluhráče, no tak se ukáž. Shiny? Nice, ještě? Už to vypadalo, ale přišel mu tam dozad. Unlucky. Přátelé, tohle je nastavení jednoho z nejlepších bývalých hráčů světa, jednoho z nejlepších brazilských hráčů, nevím jak je tomu teď, teda už asi ne, ale Coldzerry. Ten má v kapse taky pár majorů, SK Gaming, Luminosity a tak dále. Senzitivita docela nízká, musím říct, view model se mi taky moc nelíbí. Netgraf se nám tam zase zmenšil, tohle je flash, ne, to je smoke. On má, já mám pocit, že on má normálně zrychlení myši. To je, kdyby měl, píkuje long. To je, kdyby měl zrychlení. A je to hrozně zvláštní. Nejsem schopný s tímhletím mířit, protože je to hrozně nízký. Lesenská. Co můj tým? Kam chcou jít? Mimochodem, co jsem si všiml? Koukněte na to, co se stane, když máčknu C-čko. C-čko mi přiblíží a oddálí radar. Takže Coldzera si může normálně C-čkem přiblížit a zase oddálit radar. Tady má prohlížení, to je normální, to je klasika. Jiný klávesy zase, než který používám já. Já mám pocit, že když se otáčím rychle, tak se to otáčí rychleji. Musím říct, že se mi líbí ten radar, to je hezká funkce, kterou jsem tady u něj našel, ale tím to jako končí. Přátelé, vítejte v nastavení jednoho z největších talentů dnešní doby a to je pan Monesi. Prosím pěkně, na Bčku má prohlížení zbraně, teď jsem se snažil nakoupit, ale nejde mi to, takže nakoupit musím Ečkem. Když máčknu Ečko, tak se mi otevře bajmenu, ale když máčknu Bčko, tak se mi prohlíží nůž, takže Bčkem si Monesi prohlíží. Cčkem vytahuje smoke, Xkem vytahuje molotov, Ypsilonem píše chat, takže X a C má molotov a smoke. Co má na Kvčku? Na Kvčku nic a Ečko je teda ten nákup, Rko nic nedělá, Tčko, Tčko je Hčko, takže tady máme granát na Tčku. A flash? Flash má na něčem? On bude mít určitě na něčem i flash, ale ještě se mi nepodařilo zjistit na čem. A senzitivitu má velkou samozřejmě, tak je to sniper, což znamená, že je docela flashy s AVPčkem a tak. Zeptal bych se modrýho, jestli mi dropne AVPčko, ale bohužel nevím, čím on mluví, takže neumím mluvit do hry teď momentálně. Mimochodem kolečkem nahoru i dolů, tak on si skáče. Ty kokos, jakou jedničku jsem mu tam dal? Dobrý Monesi, ale toho nablízko jsem si nevšiml. To jsem ani neviděl, chudáka. No dobře, bereme flash, flashuju dopředu a letíme. Pálím banku, čau. Nemůžete nic. Někdo na midu? A byl na traku. Hezky, pěkně, nos Monesiho konfigem. Jaká jednica. Teď, přátelé, sledujete konfig hráče Kennyes. Legendární francouzský sniper. A když už je to legendární sniper, tak si samozřejmě vezme VAVPčko, že jo? Nefunguje mi dvojitý V. Nefunguje mi dvojitý V. Aha, S-kem chodím dozadu. What? Kenny, čím chodíš dopředu? Mně nejde jít dopředu. Move forward, ZSQD. ZSQD, cože? Tímhle ZSQD. On má nějakou jinak klávesnici. Já musím držet Z-ko, abych šel dopředu. WTF? Já nevím, jak vám to mám natočit. Abyste to viděli, ale... Já jsem normálně, koukejte, jo? Tímhle jdu dopředu. Tímhle jdu dozadu. A Q-čkem jdu doleva, tímhle jdu doprava. WTF?
Myslel jsem si, že Kenny bude mít hezký config, ale zjistil jsem, že nemůžu ani hýbat. Opět jsem aktivoval styku v config a zase mě to vyhodilo ze serveru. Nevím, jak nakupuje styko. Because I'm switching configs every round and it fucks up the game. I'm trying a different pro every round. To find the perfect config. Tohle je styko, náš semifinalista posledního majoru v CSku v Paříži. Auč. Jsem dostal trošku bídu. Každopádně ta hra zase hrozně nahlas. Má obrovský radar, když se podíváte na levou stranu. A má to takový scvrklý víc doprostřed, že ty ukazovátka nejsou úplně na kraji, ale jsou víc uprostřed, což je zvláštní. A nešlo mi nakoupit. Mačkal jsem Bčko, mačkal jsem i Ečko na spawnu a nešlo mi to z nějakého důvodu. Ale aspoň jsem se mohl hýbat, hele, to je pozitivní. Právě teď jsem přepnul config na Nafflye z týmu Liquid. Dlouholetý americký hráč byl součástí té Liquid éry, pokud to tak berete, když vyhráli Grand Slam. A hned se změnili barvy, jestli jste si všimli. Ze styka se to teďka zesvětlalo, je tady vidět větší brightness, najednou je to takový možná trošku víc vybledlý, bych řekl, i ta hra. Hodně se to stlumilo, je to takový tichý a zase se mi to víc roztáhlo do stran, změnil se crosshair a uvidíme, jak to teda půjde nakupováním, jak to půjde s chozením a hýbáním se obecně ve hře. Koukněte se na radar, jak ho má hrozně daleko a oddálený, jo. Aby viděl úplně všechno, co se na té mapě děje. Mimochodem, snažil jsem se kolečkem vyskočit a ten moment mi to začne switchovat zbraně. Nevím z jakého důvodu má na switchování zbraní na kolečku, protože já každému začátečníkovi říkám, že to má být první věc, kterou si odstraní a kterou nebude v CS používat. Nav má tady na tohleto jiný názor. Jediný důvod, proč jsem mohl mluvit, když jsem měl styku v config, tak bylo proto, že on má mluvení na stejnou klávesu jako já, takže to bylo pro mě tak, jak jsem byl zvyklý. Takže přímo za defaultem. Ten Nafův config mi připadá, jak kdybych hrál na nějakých prášcích, že mě to tak jako utlumilo, že celá ta hra je prostě fakt jako vybledlá a i zvuk je takovej hrozně stišený. Tak teď jsem prosím pěkně zapnul config, načetl jsem config hráče Shiro z Cloud9 a v ten moment mi spadlo CSko, jo? Takže, i to se stává jako v průběhu natáčení videí. Let's go, vypadá to, že jsme zpátky, reconnect, šup, šup, šup. Teď máme, dámy a pánové, config hráče Shiro. Opět mi to automaticky stlumilo tým, jo, takže to má evidentně Shiro v konfigu. Nicméně úplný ticho, neslyším absolutně vůbec nic, je možný, že hlasitost je na nula, z nějakého důvodu v konfigu má hlasitost na nula, takže to si určitě po každé mění, když jde hrát, takže já si ji nastavím nějak na normál. Senzitivita taková, bych řekl, podobná té mojí, je to sniper, takže si koupíme zase AWPčko. Senzitivita podobná té mojí, ale teď jak jsem hrál na těch vyšších senzitivitách u předchozích hráčů, tak je to pro mě nezvyk. Takže mě to trošku trhá ruku, jak musím rychle flikovat, ale jinak by to obecně neměl být zase takový veliký problém. Zoomneme si monster, je možný, že ve vodě je vypo. Tak, pojď, on mi dal nohu, ale já jsem mu nechtěl dát nohu, tak jsem ho hitnul, let's go. Respektive, abych se vůbec mohl otočit, behind you party. A nemůžu mluvit. Zase mačkám svoji klávesu na mluvení, jenomže Shiro tu klávesu na mluvení nepoužívá, no, a já nevím, jak ho používá. Přátelé, máme tu dalšího československého zástupce, respektive českého zástupce, a to je Adam Neofrag Zouhar. Toto je jeho nastavení, jeho crosshair, jeho view model a jeho vše. Opět i jeho hlasitost hry, samozřejmě. Uvidíme, jestli mi to přinese štěstí. Senzitivita mi docela sedí, musím říct, se senzitivitou jsem teď spokojený. Zkusím jít do konektoru. Konektor, ale oni hrajou. Co jsem ho tam viděl? One con. Adam evidentně má taky stejnou klávesu, jako já. Nejde mi vyskočit scrollem nahoru, ale scrollem dolů mi jde vyskočit. A mezerník mi taky neskáče. Já jsem zvyklý, že mě skáče i mezerník, jemu skáče jenom kolečko dolů. Right side of picked, maybe long. Nazdar. Unlucky. Já se snažil. Přátelé, fialová barva značí to, že jsme se přesunuli na config jednoho z nejlepších dánských sniperů, minimálně historicky, a to je Nikolaj Device Reads, hráč, který má 3 nebo 4 majory, nevidím vůbec nic. Vyrašovali jsme s tím Bčko, dostali jsme přes zadek, ale tohleto nastavení mi taky docela vyhovuje, má hezký barvičky, musím říct, nakupovalo se mi tam dobře, mluvit teda zase Včkem nemůžu, tak jak jsem zvyklý, to nevadí. Ale senzitivita je v pohodě, i view model vypadá fajn.
Takže device v config jedině doporučuju. Config hráče zajvu, opět mi nejde jít dopředu. Já si to rychle přenastavím, abych se mohl hýbat. Já si myslím, že Francouzi mají jinou klávesnici a proto to má nastavený jinak. Takže jsem si to vrátil rychle, tak jak to má být, abych se mohl hýbat, aby to nedopadlo jak Kenyes. A jdeme na to. Kolečko mi přihazuje zbraně, přátelé. Když začnu scrollovat kolečkem, tak se stane toto. Doufal jsem, že vyskočím, ale nevyskočím. Yes. Nemůžu mu říct, že jdu na Bčko, ale jdu na Bčko. A je to tmavší ta hra, že zajvovo nastavení je prostě tmavší. Přátelé, tohle to je config nejlepšího hráče posledního desetiletí a to je hráče Simple. Velká, obrovská senska, hned to cítím. Je to sniper, takže je to asi dělaný na AWPčko spíš. Nikdo se neboostuje. Zatím, držíme short, nikdo mi nejde. A jeden tam proskočil, pošleme mu tam granáta. A tak nepošleme, protože jsem to vysnul. Jeden tady a druhý vlevo. A jeden voda. Oh, hezky, dobře týme, pojďme. Mimochodem v tomhletom zápase je Meduza i Dragon Lore. Tak pojď, klačne to ten náš. Mám teď config od Simpla, teď to musí zvládnout. Ajajaj. Config nejlepšího hráče světa střídá legendární slovenský vypař a to je Guardian. Vzhledem k tomu, že je to vypař, tak si opět koupím vypo. Jak jinak samozřejmě, tady máte bombu. Já si jdu něco píknout. Cčko nedělá nic, takže to vypadá, že měl na Cčku nabindovaný, aby se mu něco automaticky nakoupilo, protože mi to řeklo, že už máme plný in. Zkusil jsem to naslepo. Teoreticky může být někdo long, já si zkusím ten long flashnout sám a píknout to. Co se mi líbí, když se podíváte, tak má tlustý scope. Má jakoby 2 pixely široký scope. To je věc, kterou když já jsem hrál vypo, tak jsem taky rád často takhle mýval. Je, ale má hrozně velikou sensku, má obrovskou sensku, proto jsem to tak overfliknul. A taky, on shiftem kraučuje, já jsem zmáčkl shift, myslel jsem, že budu volkovat a ono mi to normálně kraučilo, viděli jste ty dva krauče? To měl být volk, to neměl být krauč. Zmáčknu shift, že jdu volkovat, opa, jsem dole. Přátelé, nahodil jsem si Oscarovo nastavení a opět si můžete všimnout, že neslyšíme žádný zvuk, což je trošku problém, takže mě vyhodili ze hry. No tak mě bohužel kikli, ale doufám, že to bylo aspoň trošku zajímavý. Další profíky si tím pádem necháme na příště. Napište mi do komentářů, jaký konfig bych měl vyzkoušet v dalším videu. Mějte se krásně, hoďte like, odběr a vidíme se příště.